Zapeklitá hádanka, to je název nové pohádky, kterou pod vedením Ivany Noskové nastudoval peckovský divadelní spolek Smajlík. Premiéra pohádky proběhla na hradě Pecka v neděli 26. června. My jsme s kamerou navštívili generální zkoušku ve čtvrtek 23. června. Pohádka je o princezně, která je hodně šikovná a chytrá a pořád zkouší nějaký hádanky dávat lidem. A miluje zahradníka chudýho. A co se nestane, zahradníka odnese čert. Omylem odnese ho do pekla a princezna se za ním vydá. Nejdřív zabloudí u čarodějnice, čarodějnice jí půjčí kouzelný koště. A potom se teda dostane do pekla, kde musí hádat hádanky a ty uhádne samozřejmě a zahradník se stane králem. Mně se zahradě tak líbí, na zámek však musím. Co by asi tomu řekli moji krásčí rodičové? Určitě ti najdou nějakého krásného a bohatého prince. Co pak by se mohli spokojit jen s obyčejným záhradníkem? Obyčejným tím rozhodně nejsi. Jsi ten nejšikovnější, nejhodnější a... Začínali jsme v roce 2013, takže už to teda chvilinka je. Prošlo mě rukama, když to mám takhle říct, jako poměrně dost dětí, ale někteří pořád ještě s námi hrají a zůstávají, že vlastně ty středoškoláci byli tenkrát v ty první třídě druhý. No a hrajeme s tím už vlastně bez krátké pauzy, nucený od toho roku 2013 pořád a každý rok nastudujeme novou pohádku, se kterou pak jezdíme. Všechny písničky nám skládá, včetně hudby a textu, moje dcera, která teda žije v Anglii. Takže všechno je z jejího pera, z její hlavy a letos poprvé nám vlastně podklady hudební nahrála ve studiu, přímo na Fanglii ve studiu. Poslala to našemu zvukaři Tomáši Stuchlíkovýmu a Tomáš to nahrál s dětmi, kteří to naspívali, takže jedeme teda na playback, děti zpívají, pod tím jede ta liština hudba a všechny písničky jsou úplně úžasné. Dračí oko v marinádě, oca z hada bez kostí, křídlo můry v marmeládě, má kuchyň tě pohostí. Je snad libo černé zrní, roh racha na kmíně, nebo guláš s trochou trní, pochutnáš si nesmírně. V souboru je 14 dětí od 5 do 17 let a to je trošku problém, protože to jsou i středoškoláci, kteří dojíždí zdaleka ze škol, takže je to náročný a náročný je i skloubit ten kolektiv takového rozdílného věku, ale tak jako dá se to, no, dá se to. O kompletní ozvučení se dlouhodobě stará zvukař a osvětlovač Tomáš Stuchlík. Ten nám také pověděl, jak vznikala hudba právě k této pohádce. No tak je to taková jako sestavená hudba na několika místech světa, dá se říct, protože vlastně tu hudbu skládá dcera naší režisérky Eliška Polfrýmen-Nosková, která je v Anglii a ta tam vlastně nahraje ty základy, nahraje kytaru ve studiu, naspívá, potom ještě pošle na druhou stranu Anglie na nahrání baskytaristovi, který tam k tomu ještě dodělá tu basu a vlastně pak to celý pošlou ke mně a my to tady s dětma našima ještě dospíváme a donahrajeme k tomu písničky a ty jejich hlasy. A potom teda ještě dotvářím nějaký ty zvukové efekty, které jsou použity v té hře. Kdyby se o vypsanou odměnu nikdo nepřihlásil, tak je zcela pravděpodobné, že mu krávu někdo ukradl. To je docela možné, protože... Poslední dobou se krade všude a všechno, co se dá. Důležitou součástí každého divadelního představení jsou kostýmy. O ty se opět postarala šikovná Jana Krchová. Bylo to hodně náročné, protože se tvořily kostýmy na každou postavu. Minimálně 6 šaty, do toho potom takové kostýmky na reportéry 2, pak na krále dodělat, pak udělat na dvořany, vlastně vytvořit ještě nějaký, aby to trošku vypadalo, jak zkombinovat látky. Látky přešíváme různý, přešíváme je ze závěsu, děláme kostýmy, kde se co dá, co se ženeme, takže nejnáročnější bylo asi vymyslet, jak ten kostým má vypadat a pak ho teda vytvořit. Něco jsme použili z minulých pohádek a dokombinovali jenom do tyhle pohádky, aby to trošku ladilo, vypadalo. Míchala jsem různé zamilované nápoje. Zamilované nápoje, mňau. Zbírala koření. Dělala masti na regma. No sem tam se musela někoho začarovat.
a jak je spokojený s výkonem divadelního spolku Smajlík dramaturg Josef Pšenička. Nadmíru. Velice jsem spokojený. Měl jsem obavy tom, co mě paní Ivanka Nosková psala, co s tím udělala. Ne, vylepšila to, vybrala si svůj styl, jak udělat televizi, ozvláštnila to, co se mi líbilo strašně. Čarodějnici dala živou kočku, úžasný, samotná čarodějnice. Ne, tak, jak to Ivanka postavila, tak, jak použila předlohu, kterou jsem napsal kdysi dávno, byl jsem velice, velice spokojený. Jaké šance vidět pohádku Zapeklitá hádanka mají ti, co nemohli přijít na premiéru? Snažím se dohodnout s dětmi a s rodiči v kempu, že bychom hráli na konci léta. Což je samozřejmě problém, že jo, prázdniny, děti jsou někde u babiček a tak pokud se nám to podaří, tak posledních 14 dní nějak v tom termínu konec prázdnin bychom to zahráli tady v kempu na Pece.